Hezký den a veselé Velikonoce, přátelé. Pro dobré vědět jsou Velikonoce časem velkých změn, a to i letos. V první řadě vám k tomu něco řekne Dušan Majer z Cosmonautixu, se kterým jsme se dohodli, jak se věci budou mít do budoucna. Nejprve promluví přímo k vám a pak bude následovat krátký přetočený rozhovor. Věřím tomu, že budete mít i spoustu otázek, tak se připojte v 8 hodin večer na kanále Dobré vědět na živý vstup. Dušane? Dobrý den, dámy a pánové. Jmenuji se Dušan Majer a mám velkou čest vám oznámit jednu úžasnou novinku. Jirka Dobrý se vykašlal na projekt Dobré vědět a já mám obrovskou čest vám oznámit, že v tuhle chvíli Dobré vědět přechází pod Cosmonautix. Takže těšte se na úžasné projekty a mějte krásný den. Dušane, můžeš být konkrétnější, jaké úžasné projekty máš třeba na mysli? Pracuje se na spoustě zajímavých projektů. Takhle otevřu hlavu. Ano. A ty znalosti, co vím o kosmonautice, takhle odložím do tašky, zaklapnu hlavu zpátky, sednu si a budu se kochat. Aha. No, můžeme očekávat, že budou stejně zábavné, jako byly pořady Dobré vědět? Já jsem zábavný právě, že vůbec. A tak určitě tě něco baví, ne? Řezat do lidí, nevím, jestli to není nějaká mentální porucha nebo něco takového, těžko říct. Ale proč bys tedy chtěl dělat Dobré vědět? Kdybych to vzal hnusně pragmaticky, nechal stranou veškerý city, aby jsme prozkoumali nepřítele. My jsme známi tím, že do našich videí přidáváme humor, třeba v díle o jednotkách SI nebo v díle o Venuši je těch vtipů docela hodně. Otázka, jestli bychom to chtěli riskovat. Hele, víš ty co? Dej jich tam alespoň pár, 1, 2, OK? Ono by jich třeba nebylo hodně, ale byly by hodně slyšet. Aha, takže předpokládáš, že tvým vtipům by se lidé smáli hlasitěji než těm mým. Nemůžu porovnávat, ale říká se, že je to opravdu velký hluk. Dušane, slyšel jsem, že na nových dílech nebudeš pracovat sám, ale budou se outsourcovat do zahraničí. Kde se bude Dobré vědět vlastně vyrábět? Ve Spojených státech už se naštěstí ta výroba začala rozbíhat. Už ta výrobní linka, ona nabíhá několik let. Nakonec tě poprosím o názor. Kdybych ve výrobě Dobré vědět pokračoval já, kdy myslíš, že by se to mohlo rozjet? Kdybychom mohli mít nějaký opravdu pořádný úspěch? Za našich životů ne. Takže pod tvou taktovkou to bude, hádám, mnohem dříve. Někdy v domově důchodců, až budeme, tak bychom si to mohli vychutnat. Hele, a dovedeš si představit, že by se Dobré vědět přestalo vydávat úplně? Na to neexistuje odpověď, protože nad touhle možností do dneška se, neříkám, že hádají, ale diskutují a spekulují odborníci z celého světa. Slyšel jsem, že by to mohlo znamenat konec západní civilizace, nebo dokonce i celého lidstva. To říká jedna skupina, druhá říká, že by se to nějakým způsobem dalo, ale je to technicky náročné, takže v tuhle chvíli se nedá říct, co by to způsobilo, protože ani odborníci na slovo vzatí, kteří se tomu věnují, tak neví, jaký by byl další postup. Vážně si myslíš, že by to mohlo být tak tragické? Přece jenom lidstvo se vždy vyhrabalo i z mnohem větších průšvihů. Otázka je, co Čína. Jestli by Čína na tohle brala nějaký ohledy. Tak já ti tedy děkuju za rozhovor a budu se večer těšit na kanále Dobré vědět u živého vstupu. Mějte se nádherně, těším se.